Přesouváme se do druhé půlky, zbývají nám dvě prezentace a na řadě je Anna Pitrmanová. Tak prosím o medailonek. Ahoj, jmenuji se Anna a pracuji v laboratoři chemické robotiky na Vysoké škole chemicko-technologické. A jestli vás zajímá, co se odehrává ve světě moderní chemie, a věřte, že se toho odehrává v skutku hodně a dokonce i na území České republiky a hlavně tady v Praze, tak neváhejte a přijďte se podívat na moji prezentaci. Tak Anna obhajuje taky v rámci oboru chemické inženýrství a ta její obecnější pozvánka, myslím, že prozrazuje to, že to, čemu se věnuje, se prostě nedá vtěsnat do 30 vteřin. Tak držíme palce, aby se to povedlo v 9 minutách. Ještě chviličku. Tak já teda nezačnu tak pozitivně jako mý kolegové, ale věřte, že velmi pozitivně by tady tahle prezentace měla skončit. V dnešní době je známé, že v České republice každý třetí dospělý člověk během svého života onemocní na nádorové onemocnění. Jak všichni víme, tak léčba na rakoviny je velmi náročný proces a je velmi obtížná, což je dáno zejména tím, že léčba pomocí chemoterapie má řadu vedlejších efektů a vedlejších účinků, od vypadávání vlasů až po nevolnosti, po případě až po trvalé poškození některých životně důležitých funkcích. Nebylo by skvělé, kdyby bylo možné léčit rakovinu bez těchto vedlejších účinků? Tak na tuto otázku se snaží odpovědět dnes se již velmi dynamicky rozvíjející obor, zaměřující se na cílené doručování léčiv. A má práce je právě také takovou kapkou do mlýna tady v tomto oboru a zabývám se konkrétně bioadhezí křemičitých nanočástic a o tom vám něco povím v následujících minutách. Na úvod bych ráda shrnula, co se tím vlastně cíleným doručováním léčiv myslí. To, co je v celém tomto projektu velmi důležité, je takzvaný chemický robot. Co to ten chemický robot je? Je to částice, je to v podstatě taková částice na dálkové ovládání, do které je možno uzavřít aktivní látku, tedy právě třeba to požadované léčivo, tu částici dopravit na nádorovou buňku a tam to léčivo vyloučit právě pomocí třeba nějaké změny vnějšího podnětu, jako je změna pH, koncentrace či teploty. Na snímku je znázorněný právě model té nádorové buňky s přichycenými částicemi, které uvolňují aktivní látku. Proto, abychom byli v tomto oboru úspěšní, existují vlastně dva klíčové aspekty. Prvním z nich jsou samotné částice, to znamená, jak ty částice syntetizovat a jak docílit zapouzdření té aktivní látky dovnitř. Tyto věci byly v posledních letech velmi studovány, to znamená, že existuje již spousta různých přístupů na syntézu těchto částic. Co je ale také velmi důležité, je znát nebo dokázat predikovat, jak tu částici na tu nádorovou buňku přichytit. To zatím není moc zkoumáno a tím se právě zabývá má práce. Tím slovem adheze se rozumí tedy přilnutí nebo přichycení těch částic na té buňce. Já jsem zkoumala konkrétně adhezní vlastnosti křemičitých nanočástic. Jedná se o nanočástice velikosti 45 nanometrů. Jejich snímek je uveden na obrázku vlevo dole a vpravo máte uvedený snímek ve stejném měřítku a je to snímek lidského vlasu. To je uvedeno proto, abyste si dokázali představit, v jakém měřítku se tak zhruba pohybujeme. Teda ta otázka, kterou jsem si kladla, jak bylo řečeno, bylo, jak nanočástice přichytit na nádorových buňkách a jak je přichytit jenom na nádorových buňkách, aby se nechytaly na těch zdravých a aby ta vazba byla silná. Je známe, že nejsilnější nebo jedna z nejspecifičtějších vazeb v chemii je založena na interakci mezi antigenem a protilátkou.
Co je to antigen? Antigen je nějaká cizorodá látka v těle, která je produkována právě při tom nádorovém bujení. Výhodou antigenu, který my jsme používali, je ten, že když ho ta nádorová buňka produkuje, tak ho produkuje na svém povrchu. To znamená, že ten povrch té buňky je rozlišitelný, té nádorové buňky je rozlišitelný oproti té nenádorové buňce. Pardon. A poté, co náš organismus rozliší ten antigen, vyvolá syntézu protilátky, která je k tomuto antigenu specifická. Je to tak specifická vazba, která se často přirovnává k interakci mezi zámkem a klíčem. Tato vazba dokonce i inspirovala neznámého kreslíře, kde krásně znázornil právě tuto specifitu té vazby. Jak tedy samotný experiment probíhal? Na povrchově modifikované sklíčko se navázal antigen a na naše částice jsem navázala protilátku. A zajímalo mě, zdali je možné, aby se ta částice přichytila a zdali se přichytí. Další věc, která mě velmi zajímala, byla, jestli se tam ta částice udrží, i když bude ten prostor protýkán nějakým konstantním objemovým průtokem. Tento fakt je důležitý hlavně proto, že na lidské tělo je protékáno krví, takže nám to umožňuje simulovat tok krve. Pro tyto experimenty byla vyvinuta speciální adhezní cela, v které se tyto experimenty prováděly. Po provedení těch experimentů se ty jednotlivá sklíčka vyhodnocovaly pomocí mikroskopie a zajímalo nás tedy to procento té obsazené plochy toho sklíčka pomocí těch nanočástic. Vyhodnotila se vždy procentuálně obsazená plocha. A zajímalo nás také o porovnání jak těch specifických částic, tak s částicemi, které jsou nespecifické, popřípadě jsou modifikované nějakým jiným proteinem. Na grafu je patrné, že tedy na ose Y je obsazená plocha v procentech, což je tedy přímo uměrné tomu procentu těch usazených částic. A je patrné, že ty částice modifikované specifickou protilátkou, to znamená ty fialové, se držely na tom antigenu zcela nejvíce. Další věc, která byla pozorována, která svědčí o specifitě vazby, je ta, že na sklíčku, kde antigen již nebyl, se částice nebyly vůbec navázané a za to na sklíčku s antigenem se vyskytuje částic relativně hodně. Poté, co jsme ověřili, že to navázání na ten antigen je možné, jsme se chtěli posunout dál a ověřit, zda je možné navázat ty částice i na nádorové buňky. To bylo provedeno pomocí jiných metod, ale které nemá teda zatím asi cenu zmiňovat, ale co je důležité, že bylo prokázáno, že ty částice specifické se drží i na těch nádorových buňkách. Což jde vidět z tohoto grafu, kde na Y je vynesena fluorescence. To, co je důležité, je, že ta fluorescence je přímo uměrná tomu počtu přichycených částic a ty naše specifické částice jsou ty zelené sloupečky. Takže je jasně patrné, že ten rozdíl je v skutku velký. Na závěr byly provedeny experimenty také s buňkami jiného druhu a bylo zjištěno, že ty částice se na buňkách jiného druhu, tedy na těch zdravých buňkách, nedrží. To znamená, že ta vazba je skutku specifická. Na závěr bych ráda tedy shrnula ty nejdůležitější poznatky. To znamená, že byly syntetizované ty nanočástice, jejich povrch byl modifikovaný tou protilátkou, byly vyvinuty adhezní experimenty, bylo ověřeno to navázání na antigen a taky na nádorové buňky. Takže pomocí této práce bylo 100% prokázáno, že je možné tyto částice cílit jen na nádorové buňky a to znamená, že je možné jejich budoucí použití ve farmaceutickém průmyslu. Já vám moc krát děkuji za pozornost a ráda uvítám všechny dotazy. Díky moc za skvělou prezentaci, porota už je netrpělivá. Já si myslím, že téma rakovina je hodně silné téma pro všechny z nás. Myslím si, že identifikace nebo prevence rakoviny, si myslím, že
by měla být určitou prioritou právě ve výzkumu ve vaší oblasti. A protože stejně tak jako u kolegy Kikala mně přišly ty výsledky velmi zajímavé, tak u něj jsem se nezeptal na jednu věc, u vás se na to zeptám. Hodláte nějak dál pokračovat v tom výzkumu, nebo hodlá nějaký další tým využívat vašich výsledků, protože, jak říkám, je to silné téma a myslím si, že by se to zasloužilo dlouhodobou pozornost. Tak tady ta samotná práce vznikla na pracovišti, která se tím vyloženě zabývá už po dobu 5 let. A já jsem teda za mě přihlášená na doktorantské studium, kde se chci věnovat studiu těch adhezních vlastností, ale ve 3D strukturách. To znamená přímo simulovat tkáně nebo a tam zkoumat ty adhezní vlastnosti. Takže ta práce určitě bude pokračovat. To je povzbudivý, díky moc. Další dotazy, prosím. Tak, já bych se zeptal, proč jste vybrali nanočástice zrovna na bázi křemíku? Ten důvod je takový, že, jak jsem říkala, že spoustu jiných, že je teda známo spoustu jiných těch částic, tak spoustu těch částic má povrch tvořený právě těmi částicemi toho křemíku. A co se týče, tak v nanotechnologiích jsou tyto částice relativně hojně používané, tak proto. A ten důvod, proč jsou hojně používané, je, že mají relativně vysokou odolnost. Takže když se ta částice syntetizuje, tak se syntetizuje tak, aby měla různé vlastnosti, ale na závěr se často potáhne právě tím křemíkem, aby ta částice byla odolná. Takže ten křemík nejlépe odpovídá těm povrchovým vlastnostem. Jde mě o to, protože třeba částice stříbra jsou známé pro své antibakteriální účinky, což by vlastně navíc mohlo posílit, kdyby se na ně navázal vlastně ten váš systém, tak by vlastně mohly fungovat ještě jakoby navíc. To jste neskoumali? U nás v laboratoři se ty nanočástice stříbra také používají, právě pro ty antibakteriální účinky, ale tohle je práce zaměřená na to, jak hlavně tu částici přichytit. Takže teoreticky to stříbro potom může být uzavřeno uvnitř, nebo, ale už, a dalším důvodem teda těch křemičitých částic je také to, že je možné je modifikovat, to znamená, že je možné na ně navázat tu protilátku. Ještě jeden dotaz. Říkala jste, že velikost těch nanočástic je 45 nanometrů. Je důležitá ta velikost, nebo můžou být menší, můžou být větší, nebo... Ono, co se týče těch experimentů samotných, tak ta velikost je důležitá, jelikož na tu částici působí hydrodynamická síla a ta ovlivňuje to, a ta je závislá na tom, jestli, teda pardon, na částici působí hydrodynamická síla, kvůli které se ta částice odtrhne. A když je ta částice, a ta velikost té částice ovlivňuje to, kdy se ta částice odtrhne. Takže je to velmi, jako, je taky jeden z důležitých faktorů. Tak, kdo dál? Tak já bych se ještě také zeptala, je někde na světě nějaký další tým, který na tomto takhle pracuje, nebo je tam nějaká mezinárodní spolupráce, nebo je v tomto váš tým unikátní v tomhle postupu? No, já myslím, že náš tým je unikátní zejména asi v té své velikosti, nebo v tom, kolik lidí se na to specializuje, ale tohle je velmi... aktuální téma, takže se tím zabývá velmi hodně laboratoří. Ale jak jsem se zmínila na začátku, tak hodně laboratoří se zajímá zejména tou syntézou těch částic. Už málo kdo je jakoby tak daleko, že by se zajímal i o těmi adhezními vlastnostmi těch částic. Já bych chtěl jenom poznamenat, že máme vynikající vědecký tým, který se zabývá využitím nanočástic na náštěvním, sice ne zaměřený na lékařství, ale na tribologii, snaha o vytvoření povrchů, které budou mít malé tření. A tyto týmy jsou jednak vynikající, uznávané ve světě, mají vynikající techniku a jsou v Praze a v Brně. Opět pozvánka ke spolupráci. Tak, publikum. Téma rakoviny je silné, tak chce se ještě kdokoliv zeptat na cokoliv. Zase platí, že po závěrečné prezentaci bude příležitost se ještě třeba Anny zeptat osobně. Využijte toho, máme tady skutečně perly. Tak, díky moc za skvělou prezentaci.